Krok 6. Propojení s dalšími sadami na zeď Wall Party. Teď, když jste pověsili první Polly Pocket hrací sadu, můžete na stěnu přidat další sady z řady Wall Party, propojit je všechny dohromady a vytvořit váš vlastní Polly Pocket svět na stěně. Všechny spojovací části řady Wall Party jsou univerzální, což znamená, že mohou být připevněny na mnoha různých místech každé hrací sady. Záleží jen na vás, jaký Wall Party svět budete chtít vytvořit, ale zde máte několik příkladů možných kombinací. Bezpečné odstranění. Při odstraňování Polly Pocket hrací sady ze stěny začněte oddělením hrací sady od obláčkových držáků. Nyní zůstaly na stěně jen držáky. Abyste sadu odstranili bezpečně, přidržte obláčkový držák proti stěně a co nejpomaleji zatáhněte za vyčnívající část lepícího proužku. Táhněte proužek pomalu dolů alespoň 30 cm, než se uvolní. Rychlé zatáhnutí může poškodit stěnu. A nyní už vám chci jen popřát spoustu zábavy s novými Polly Pocket hracími sadami Wall Party.